Teď si na řadě, doktorko. Nebuďte pitomej. Použijte alespoň jednou v životě ten svůj mozek. Myslíte, že se z toho dostanete, Erasmo, co? Že vyváznete živý, tak se už konečně vzdejte. Mně bude stačit, že tě uvidím mrtvou. Nedělej to, Erasmo! Gabrieli! Odejdi. Odhoď zbraň. Zabij mě, jestli chceš, ano? Mě zabij, ale ji teď pusť. Neubližuj ji. Tohle to je přece mezi tebou a mnou. Zabít tebe? Tebe? Který jsi byl jako můj syn. To Avril musím zabít. To ona tě očarovala, omámila a odlákala od tvého poslání pečovat o svou rodinu. Ne, Erasmo. O rodinu se pečuje prací, láskou a úctou. Ne zbraní. Ne zbraní, ne. Gabrieli! Odejdi. Nenuť mě, abych vystřelil Gabrieli. Co se s tebou stalo, Erasmo? Byl jsi pro mě vzorem. Byl jsi pro mě víc než otec. Co se stalo? Co se stalo? Odhoď tu zbraň. Gabrieli! Odhoď tu zbraň. Prosím, odhoď ji. Dobře, tak se podívej. Podívej se, co dělám. Podívej, tady je. Tak, už nejsem ozbrojený. Teď ji pusť, Erasmo, prosím tě. Neubližuj ji. Slibuji ti, že promluvím se soudcem. On tě jistě vyslechne. Prosím, tohle můžeme vyřídit, ale pusti. Gabrieli! Už nemluv. Je mi to líto, Gabrieli Enrique. Ale já udělám to, co udělat musím. Ne, Erasmo, ne. Prosím tě, ne. Proboha, Erasmo. Ne! No tak, neboj se. Neboj.